jo. Dobrý den, já vás tady vítám na dnešní přednášce. Jsem moc ráda, že jste přišli a že jste vydrželi až do takovéhle hodiny. To jste mě hodně potěšili. Takže dnešní přednáška se jmenuje Oblečení sluší, když ladí s tvojí duší, aneb co o tobě oblečení říká, aniž promluvíš. Moje jméno je Marcela Švadlenková a jsem fashion terapeutka. Fashion terapeutka to není totéž jako stylistka, a to z toho důvodu, stylistiku mám teda samozřejmě vystudovanou taky, bez toho by to nešlo, a ještě taky trochu mě něco i asi nadělili ty nahoře. Ale rozdíl je v tom, že stylistka se vás zeptá, jaký je váš životní styl, co vás baví, samozřejmě vám udělá barevnou typologii, zkontroluje vám, jakou máte postavu a oblíkne vás tak, aby vám to slušelo. Ale fashion terapie tady mnohem hloubš, tady až k vaší podstatě. Klidně na tomhle festivalu můžu říct, že jde až k vaší duši a zkoumá, kdo jste uvnitř sebe. A to s tím, co třeba světu ukazujete rádi, ale i s tím, co byste nechtěli, aby se o vás ti ostatní dozvěděli. A co třeba i maskujete. Takže já dělám osobní konzultace, na kterých právě se snažím odhalit tu vaši podstatu pod těmi nánosy všech možných programů, které třeba do vás vložili rodiče, protože rodiče vlastně nás svým způsobem programují, když jsme malí, protože maminka nám říká, co se dělá, co se nedělá. A my to převezmeme, jako kdyby to tak byla hotová věc, ale maminka může být v úplně jiném stylu a tudíž to, co ona nám říká, že takhle je, tak je v souladu s ní, ale už to vůbec nemusí být v souladu s námi, ale my to převezmeme jako svoje dogma, řekl to tak řeknu, a vůbec nevíme, že to s námi nějakým způsobem neladí. Jenom to je jako kdyby nás někdo strkal do nějaké krabičky. No a pak taky hrajeme různé role, takže například, když žena chce partnera a chce ho hodně, tak někdy taky se stylizuje do nějakého typu ženy, protože ví nebo předpokládá, že muži něco očekávají, tak ona to tomu muži chce dopřát. A takže je v roli. A když tak vám pak povím i nějaký příklad, protože když vy to vydržíte, tu roli hrát dlouho, tak vás to může dohnat až do nemoci, anebo to prostě nevydržíte. Takže i ty role různé hrajeme, jak jsem říkala, máme různé programy a já při té osobní konzultaci se snažím dostat až pod to. A ještě vám řeknu jednu věc, a sice to, jak jsem říkala, že nás ovlivňují ty rodiče, tak oni nás ale ovlivňují pozitivně. I když ta výchova někdy je taková, že nás opravdu cpou někam, kde to není naše, ale pokud, my tomu říkáme bonusy, jo, v té naší terminologii, že jsme od těch rodičů vlastně dostali nad ten svůj styl ještě něco navíc. My máme nějaké svoje vlastnosti a to, co ty rodiče do nás vložili, by nás mělo nějakým způsobem obohatit, ale současně by nás to nemělo válcovat. Jo? Když to převáží v nás, ten styl třeba té maminky, od které jsme převzali, co máme dělat, jak se máme oblékat, protože někdy nám třeba někdo řekne, a nemusí to být úplně maminka, tohle nenos, to ti nesluší, máš velký zadek, nebo v tomhle vypadáš jako kurva. Co si o tobě budou lidi myslet? A my si to potom nedovolíme. Oblékat se tak, jak by bylo opravdu v souladu s tou naší duší. Jenže my, když zalezeme, nevyčníváme nebo snažíme se prostě splynout, tak ale se potlačí i naše talenty, i ta naše osobnost. Ono to totiž obrovsky souvisí. Takže my se potlačujeme zpravidla nejenom v tom, jak se oblékáme, ale i vlastně v tom, jak se chováme. Když se takhle snažíme zapadnout, tak už to vlastně vůbec nejsme my. Takže tahle metoda, kterou já k té typologii používám, se jmenuje Octocodes. Znáte ji někdo? Tady? Neznáte? Já vám klidně dám kolovat knížky.
Tu metodu vlastně objevila Táňa Havlíčková, což je módní návrhářka. A ona 20 let zkoumala, klidně vám ji nechám kolovat, ještě napsala jednu, a to je Klíč k rodině, aneb manuál k dětské duši. Protože ona, ta typologie, samozřejmě sedí nejenom na ženy, ale i na muže, i na děti. A řekla bych, že to poznat, v jakém stylu mám svoje dítě, pokud jsem maminka, je úplně stejně důležité jako to, že poznám ten svůj styl, protože tím pádem mi dojde, že já to dítě nebudu se snažit ovlivňovat a přesvědčovat, že takhle je to správně a tohle je jeho správná cesta, když pochopím, že on je styl, který má to prostě úplně jinak. Takže, abych se vrátila k té Táně Havlíčkové. Ona kromě toho, že navrhovala oblečení, tak i oblékala celebrity. A všimla si, že lidi, kteří se podobně oblékají, se i podobně chovají, mají podobné cíle, podobná očekávání, začala to mapovat a zjistila, že to platí i obráceně, jo? Zase, že oblečení určitým způsobem ovlivňuje lidi, jo? A to, jak lidi jsou, jaký lidé jsou, takže s různými typy lidí právě souzní různé oblečení. Takže ona to 20 let pozorovala a teprve potom to zpracovala jako metodu. A ta metoda je opravdu úplně úžasná, protože ona je léčivá. Vy, když objevíte ten svůj styl, ten svůj stylový typ, tak najednou, jako když se vám rozsvítí, jo? Jako když se teprve poznáte, kdo jste. Protože pokud se pohybujete v prostředí, kde jsou lidi jiného stylu, než jste vy, já dám příklad. Třeba půjdete pracovat na úřad. Většina úřednic, pakliže jsou na správném místě, na svém místě na tom úřadu, to znamená, jsou to ženy, ale i muži, které mají rády řád a pořádek, to znamená, chtějí, aby občané vyplňovali tiskopisy správně, jim to připadá jako buzerace, ale oni jsou na správném místě, protože prostě dbají na to, aby se věci dělaly tak, jak mají. No, ale když vy jste stylový typ, který rád vyčnívá a rád používá vlastní řešení, tak tam nebudete úplně šťastní, protože tak, jak občan může všechno, co není zakázáno, to už je i v ústavě a v listině základních práv a svobod, tak úředník může jenom to, co mu říká zákon. A dokonce ten zákon musí ctít, takže tam budete trochu vyčnívat a budete si tam připadat trochu nepatřičně v takovém zaměstnání. A když už jsem se toho dotkla, tak víte, jak poznáte, že jste správně, že jste ve správném zaměstnání v souladu s tím, jaký jste? Víte někdo? Tak je to tak, že když přijdete odpoledne nebo večer domů, tak kolik máte energie? Když přijdete a už jenom si sednete a jste rádi, že jste doma, a už jenom třeba koukat na tu bednu, ale jinak se vám už nic nechce, nemáte na to energii, tak je něco špatně. Protože když děláte to, co je vaše, tak vy najednou koukáte, že už jsou 4 hodiny a že musíte jít domů. Ono se vám ještě vůbec nechce. Ta práce vás vlastně nabíjí. Ona vám tu energii dodává. Vám ani nepřipadá, že pracujete, protože vám ten čas obrovsky utíká, jak se říká, jste ve flow. A přijdete domů a pořád se vám ještě chce třeba něco dělat. Jo? Takže podle toho poznáte, že jste celý den dělali to, co je v souladu s vámi, anebo taky ne. Samozřejmě tím nechci tvrdit, že v každé zaměstnání je jenom buď takové nebo makové, protože většinou máme víc činností, ta naše profese třeba obnáší, ale jako převažující by tam mělo být to, co je to moje. Samozřejmě dám příklad, já nemám ráda tabulky, no ale taky je musím dělat, že jo, když na to přijde, ale nemělo by to být tak, že moje pracovní náplň budou tabulky od rána do večera a pořád. Tak to musím říct, že například mě ubíjí a nevidím v tom prostě smysl. No. Mám ráda, když za mnou je nějaká práce vidět a ne zpracovávat nějaké materiály, které vím, že někam musím 15. měsíci poslat a tam ho založit, ten papír. Tak to mě strašně prostě deptá. Jo. Ale každý to máme jinak, to jenom dávám příklad.
že pro mě to není to zaměstnání, které by bylo moje. Tak, ale abych se vrátila zpátky k tomu, co vlastně všechno vy získáte tím, když objevíte ten svůj styl. Tak, samozřejmě základ je to, že zjistíte, jak se máte oblékat a tím pádem ušetříte peníze a ušetříte i čas, dobrý den, ušetříte i čas, protože vy, když víte, co vám sluší a co vás podporuje, tak vy už nebudete obíhat obchody a prostě prohlížet všechny regály. Vy už přijdete do obchodu, takhle se rozhlídnete, neuvidíte svoje barvy a půjdete pryč. A nebo vás to do toho obchodu vtáhne a zase, pokud nebudete zrovna romantička, tak když ten obchod, protože dneska někdy vyměňují věci i třeba jednou za 14 dní, tak vy tam vejdete a všude jsou romantické volánky, tak když budete vědět, že jste sportačka, sportovní kamarádka, no tak půjdete pryč, protože víte, že tohle teda vaše vůbec není. Takže ušetříte čas a ušetříte i peníze, protože už se vám nestane, že uvidíte v obchodě něco, co se vám na někom líbí a potom, až když to přinesete domů, tak zjistíte za prvé, že vám to s ničím doma neladí a druhá, že když to na sebe vemete, že se v tom necítíte, že se v tom necítíte dobře. Ještě jsem teda měla říct i to, že jak jsem říkala, že přijdete z práce a poznáte, jestli jste unavení, anebo jestli máte energii, tak ono je to i o tom, když musíte mít v práci nějaký dress code, jak se v něm cítíte. Jestli když přijdete domů, to ze sebe musíte strhat, protože vám v tom nebylo dobře, anebo si v tom cítíte jako ryba ve vodě. Zase už to je určité vodítko, jo? Jestli teda je to vaše, nebo není, ale my se k tomu ještě dostaneme. No, takže zaprvé teda zjistíte, jak se máte oblékat, vědomě oblékat tak, aby to oblečení vás podporovalo. Protože když to oblečení si vyberete správně s tím vaším stylovým typem, tak ono vám dodá energii. Oblečení má barvy a barvy mají energii. Ale i to, jak jsem říkala, jestli to má volánky, nebo jestli je naopak bez ozdob, jestli to má třpitky, což je moje. Já když nemá oblečení třpitky, jak jsem nesla, tak si je musím nějak doplnit. Zkrátka, každý vlastně to máme takhle nějak a podporuje v nás něco jiného. A když to víme, tak už prostě nekoupíme něco, co by nám nepomáhalo. A ono v tom oblečení i úplně rozkveteme. Prostě máme jinou energii. A druhá věc, kterou nám to vlastně dá, tak my si tím vlastně i přitáhneme toho správného partnera. Protože jestliže jsem oblečená v souladu s tím oblečením a rozkvetu, tak si mě všimne ten správný partner, protože se cítím dobře. A já si vlastně, když jsem oblečená v souladu s tím, kdo jsem, tak přitáhnu toho partnera správně. Já to teď dám příklad třeba na chlapech. Jo? Představte si muže, který má rád přírodu, většinou se v ní i pohybuje, je mu v ní dobře, takže nosí nějaké maskáče, volnou košili, může mít třeba i vlasy prostě delší, není to pro něj žádná priorita, ale chtěl by ženu. Přijde do seznamky a v seznamce mu řeknou, no takhle si vás žádná nevybere. Převlíknou, přijde v tričku, že jo. Převlíknou ho do košile, pěkně mu upnou košili modrou, ty vlasy takhle by nešly, tak ho ulíznou. Ve chvíli, kdy on už není oblečený v oblečení, ve kterém mu je dobře, tak on začne být úplně jiný, že jo. Začne se jinak chovat, protože mu v tom není úplně dobře. A takhle, když ho vyfotí, tak si ho pak vybere žena, která chce muže, který nosí modrou košili, a ty puky třeba na kalhotách si představuje. No zkrátka si ho vybere žena, která chce úplně jiného muže. No a takový muž, když se mu ta žena líbí, tak on jí tu roli se pokouší hrát i dál. A teď jde o to, jestli ta žena mu to zbaští, anebo jestli vidí, že tam něco nehraje. Ale ani v jednom z těchto dvou případů, které jsem teď uvedla, ten vztah nemůže úplně dobře vzniknout. Ten správný vztah, jo? Protože to vlastně není on takhle oblečený. Kdyby on zůstal tak, jak je zvyklý, dobře, možná kdyby přišel rozcuchaný, tak by se mohl učesat, ale zůstal by v tom oblečení, ve kterém mu je dobře, tak by si mohl přitáhnout a všimla by si ho, upoutal by ženu, které se zrovna takovýhle muži líbí, které se taky líbí být v přírodě a má ráda přírodu. Jo, třeba.
Takže je to i obrovsky důležité to, jestli to podporující oblečení nosím nebo ne. Protože když to tak není, tak vysílám chaos. A když já ho vysílám, tak ale i ti ostatní se ve mně úplně nevyznají. Takže to je tahle věc. Pak, když vy pochopíte, a my se k tomu dostaneme, to my stihneme, já vám ty jednotlivé styly popíšu, takže vy budete určitě i poznávat různé lidi, své blízké třeba, při troši štěstí, v těch jednotlivých stylech. A ta metoda je obrovsky léčivá v tom, že vy vlastně najednou pochopíte, že to, co jste si třeba mysleli celý život, že vám maminka něco dělá nebo nedělá, že vám něco dávala nebo nedávala, že ona vůbec neví, že vy taková očekávání máte. Protože ona je úplně jiný stylový typ než vy a je to, některé ty styly jsou tak rozdílné, že to jako kdybyste vysílali vy na nějaké vlně a ten druhý také na vlně a vlastně vy se nepotkáváte, takže oba ty styly mají nějaká očekávání a ta očekávání se vůbec nepotkávají. Takže si vůbec nerozumí. A říkají si, proč mě tohle udělala, proč mě tohle dělá, proč mě to pořád dělá. A ona vůbec neví, že mi něco dělá. Takže přiznávám se osobně, že jsem chodila na různé semináře, konstelace a tak. Všechno možné jsem vyzkoušela a řešila jsem si maminku, protože jsem si myslela, že mě nemá ráda. Moje maminka nebyla ten typ objímací. Jo? Jsem viděla, že se lidi objímají a moje maminka mě teda moc jako neobjímala. A tak jsem si myslela, že mě nemá ráda. Pořád jsem měla tendenci to jako nějak řešit, pořád jsem to jako chtěla nějak získat a nějak to zlomit, tak jsem proto dělala, co se dalo. Utratila jsem docela i dost peněz. A vždycky jsem trošku jako odloupla, něco se jako zlepšilo, ale pořád to nebylo úplně v pořádku. Jo. A najednou, když jsem pochopila tuhletu metodu, tak musím říct, že jsem několik dní brečela, když mi to došlo. Já jsem pochopila, že moje maminka je elegantní styl a já to můžu, asi to můžu říct rovnou. To je styl, kde ti lidé, já bych to nejradši nakreslila, kdybych to nakreslila podle I Chingu. Znáte I Ching? To jsou čáry přerušované a plné. Takže plná čára je yangová, přerušované čáry jsou jinové. A tenhle elegantní styl má, kdyby tohle byla hlava, tak má yang. Tohle je srdce a tam má yin. A tohle je tělo a tam má taky yin. Takže to je styl, který má spoustu yinů. Má yinové zlaté srdíčko, ale tady nahoře má yang, a to je jako kdyby tady měl skořápku. A přes tu skořápku, ta láska, kterou obrovsky má v sobě, jako když neprojede, jo? Takže oni jsou takový odtažití, ti lidi. Ale ve skutečnosti jsou zlatý, oni by se kvůli vám rozdali. Ale neumí dávat tu lásku tím kontaktním způsobem a tak ji dávají ve hmotě. Takže to jsou ty maminky, které když k ním přijedete, nevidí, co by vám dali, abyste si odvezli. Brambory a vajíčka a jablečka. Prostě cokoliv, cokoliv. Protože tím oni vám dávají, ano, ano, yin a yang. Tam jsou ty styly popsány v knížce. Takže oni dávají tu lásku vlastně tímhletím způsobem. Ale vy, když to nevíte, tak to vůbec nevidíte. A teprve v tu chvíli já jsem pochopila, že když přijdu k mamince a ona se mě zeptá, mám zelňačku, nedáš si? Že ona ji uvařila kvůli mně, protože ví, že ji mám ráda. Ale neřekne mi to. Ona se mě jen tak zeptá, že ji má. A mě, dokud jsem tuhle věc nevěděla, tak já jsem jí řekla, já už jsem jedla, já si nedám. A v hlavě mi běželo, je to důchodkyně, nebudu jí ujídat. Jo? Ale ta maminka jako když zvadne. Ona mi vlastně v tu chvíli tu lásku nemohla projevit. A od chvíle, co to vím, tak si tu zelňačku s chutí dám, protože já ji mám opravdu ráda, jo. A já vidím, ta maminka si jakou chutí mě obsluhuje, jo. A jak se dívá, že mi chutná. Takže já jsem šťastná a ona je šťastná taky. Ale musím vám říct, že to
Prostě tohle mě nikdy nenapadlo, dokud jsem tuhle tu metodu nepoznala. Protože mě to vůbec nedošlo, že to, že ten člověk nemá takovou tu srdečnost, že to vůbec neznamená, že není plný lásky. Jo? Prostě jsem měla nějaká očekávání a ona mě je nemohla naplnit. Právě, že tady má tu Jungovou čáru. Jo? My si to ještě teda povíme víc, já vám to vysvětlím, abyste se v tom vyznali víc. Teda. Takže vlastně ono vám to pomůže pochopit i ty blízké, když znáte ty jednotlivé stylové typy a vlastně teprve najednou vám začne docházet, proč někdo něco dělá nebo něco nedělá, proč si v něčem jdete na nervy, protože samozřejmě některé ty styly jsou kompatibilnější a některé méně. No ale ono, i ty, které by vypadaly, že kompatibilní nejsou, tak vy, když to víte, tak vám už to není divné, jo? Že teda někde narážíte. Takže ono to vlastně i léčí vztahy. A nejenom doma, ale i v zaměstnání. Protože zase úplně stejně, když mě šéf něčím štve, tak mě najednou, když znám tuhle typologii, tak dojde zase, proč to dělá a proč je takový. Já vám u toho rovnou popíšu sportovní typ. To je styl, který má tři yangy. Jo? Takže tam není žádný yin. To znamená, že to jsou tvrdáci, to jsou ty šéfové, kteří umí dojít z bodu A do bodu B, mají velké zacílení, no ale mají to zacílení takové, že když se kácí les, tak lítají třísky. Tam není to srdce, takže oni dokážou i vyhazovat lidi, když nejsou produktivní, protože směřují z A do B a chtějí dojít tomu cíli a umějí k němu dojít. Jo? A jsou v tom výborní. Ale, jak říkám, nemůžeme čekat, Bůh ví, jaké slitování, protože ty jiným chybí. A sportovní styl bývají samozřejmě sportovci. I nejenom bývají to vrcholoví manažeři, ale bývají to i sportovci. A těžko můžeme čekat, že by sportovec, když vedle běžící běžec brkne, tak, že se bude starat, jestli si něco neudělal, že jo? On běží, aby byl první. Takže on už je prostě takhle nastaven na to, aby zvítězil, aby vyhrál. Já když dělám tuhletu stylovou konzultaci a bavím se třeba se sportačkou, prostě vyleze potom z toho, že to je sportačka a já třeba už jenom rozhodujeme mezi dvěma styly, tak já se zeptám, a když běháš ten přespolní běh, tak běžíš, protože tě to baví, anebo protože chceš vyhrát? No a ona vždycky řekne, no vyhrát. V podstatě to řekne tak, jak se můžeš tak blbě zeptat. To je snad jasný, že běžím, abych vyhrála, jo? No ale to tak nemá každý. Ten sportovní styl ano, protože opravdu on to tak má nastaveno a ten sportovní styl to má už od dětství. Jenomže se mu taky někdy může stát, že už ve školce to dítě pořád chce vyhrávat a bývá třeba první a paní učitelka řekne, nech taky vyhrát někdy Marušku, nemusíš být pořád první. Když toto dítě uslyší víckrát, tak ono se začne jako potlačovat. A sportačky, když nemají pohyb, tak tloustnou. Takže se zakulatí, no pak už se nehejbe. A vůbec neví, že ten pohyb je vlastně její život. Jo? Že je pro ní prostě bytostně nutný. Takže jenom jsem tím zase chtěla navodit to, že každý to máme jinak a když ty styly poznáme, tak pak i víme, co prostě od těch lidí čekat anebo vůbec nečekat. Takže je to i dobré třeba takhle si rozklíčit své kolegyně anebo třeba toho šéfa, anebo šéf zase ty své podřízené. Ta typologie se hodí i na to, že vy poznáte, jestli ten člověk se hodí k dětem, když jste třeba dětský domov, jestli se hodí do pomáhacích profesí, anebo jestli se spíš hodí na ty tabulky, jo? Na to, kde je potřeba řád a pořádek. Protože to je úplně jiný typ člověka. Já někdy školím pro úřady práce, jo? A ti klienti mi říkají, no, ale tohle oni nám nikdy neřeknou na tom úřadu práce. A já říkám, ale to jsou paní úřednice a ty tady jsou úplně z jiného důvodu. Vy jim máte dát vyplněné nějaké tiskopisy, třeba to bylo u dávek, jo? A oni kontrolují, jestli jste předložili všechno, co jste předložit měli.
A tohle, co vy chcete, aby vám někdo poradil, to musíte jít třeba do občanské poradny nebo do jiné poradny, kde jsou právě lidi, kteří jsou, kdo chodí do neziskovek. Většinou lidi, kteří chtějí pomáhat. Takže tam je, sedí úplně jiný typ člověka. Ten, který se vám to bude snažit vymyslet. Ta paní úřednice tam od toho není. Ta je tam od toho, aby vy jste to správně vyplnil, abyste mohl třeba dostat tu podporu. Takže ona vám to zkontroluje. Ale už nebude přemýšlet za vás, co ještě. Pakliže to je ta úřednice, teda ta správná, ten elegantní typ, která se opravdu na tu práci hodí a je tam správně a nebude se tam rozhodně trápit v takovém zaměstnání. Takže to je vlastně další důvod, proč ta typologie se takhle hodně hodí. A teď bych asi řekla, jaké je to úplně nejzákladnější dělení těch jednotlivých stylů. Vy už jste to trošku asi pochopili, že jsou styly, že nejsnáz se to ukazuje právě na těch itingových čárách, že jsou styly, které mají, vždycky to jsou ty čáry tři, já teď tohle smažu, aby to nepletlo. Vždycky ty čáry jsou tři a záleží ještě na tom, jestli jsou ty čáry jinové nebo yangové, kde ten jin je a kde je ten yang a které převažují. Samozřejmě my jsme ženy, takže ženy jsou jinové. To je jasné, jako všechny ženy jsme jinové ze své podstaty. Úplně stejně jako, že muži jsou yangoví, ta energie je ta yangová. Ale pod tím, že žena je yin a muž je yang, je potom to vnitřní já, to znamená hlava, nebo mozek, nebo mentalita, chcete-li, ta horní čára, srdce, nebo emoce, ta prostřední čára, a tělo, což je ta spodní čára. Jo? A může být muž, který má všechny čáry jinové, a může být žena, která má všechny čáry yangové. Jo? A nebo, jak říkám, v různé kombinaci. A ten rozdíl, jestli máte převahu těch čar jinových nebo převahu čar yangových, se projevuje tak, že většinou ty dva styly se vzájemně vůbec nechápou. Jo? A teď jsem teda došla k tomu, že vám povím, jak je to teda vlastně s tím časem. Abyste věděli, tak každý ten styl má úplně jiné vnímání času. Jinové styly dokáží odhadovat, jakým budou věci dlouho trvat. Mám manžela, od elegantní maminky jsem si přeskočila k elegantnímu manželovi, aby toho jako nebylo dost. Takže můj manžel mě říká, ale přijdeš pozdě a já, jak tolik mám ještě tolik času? No to nemůžeš stihnout. On to ví, ale já si pořád myslím, jako, že to stihnu a má vždycky pravdu. Nebo mi přesně řekne, zase jo, no měla by si svít v tolik, jestli to chceš stihnout. A mně se to zdá, že to je strašně brzo. Tak si vyjdu podle sebe, jo, a většinou přijdu na poslední chvíli, anebo přijdu pozdě. No. Prostě, a nechápu to, jak to má, protože já ten čas, já to takhle nemám, já jsem teda ta yangovka. Jo. Takže jinoví lidi umí pracovat s časem a většinou chodí všude nejenom včas, ale oni chodí i třeba o půl hodiny dřív. Chodí prostě vždycky všude takhle včas a bez problému. A ti yangoví, ti jinoví, ty yangové lidi vůbec jako nemůžou pochopit. To si nemohla být dřív, aby přišla včas. Jo? Mám takovou kamarádku a já jezdím autem, tak já vždycky nakládám. Jo? A říkám jí, prosím tě, když v 7, já bys tam stála už o 6:30, znáš mě, já tam nebudu. Já tam přijdu na tu 7, nebo udělám všechno pro to, abych tam na 7 byla, ale o 6:30 tam nebudu. To nedám, kdybych se zbláznila. Nevím, v kolik tam čeká, ale poznám to, že jak dlouho podle toho, jak hodně už jako prostě taková naštvaná, když přijdu v 7:10. No, ne, to nadlehčuju. Já se opravdu snažím na tu 7, když vím, že jí na tom tolika záleží. Ale s obrovským vypětím prostě stihnu, jo, a na ten čas, anebo nestihnu a přijdu pozdě. Ale není to tím, že bych mě to bylo jedno. Já se vždycky snažím tam včas být. Na mě se to prostě nedaří. A takhle to mají yangovky. Nevím, jak tady jste, jak to kdo máte,
Ale prostě tak to je. Jo. Já stíhám s obrovským vypětím. Jo, musím opravdu na to myslet a snažit se. No a teda přiznávám, že někdy to nastane tak, že když opravdu mě na tom záleží, tak vstanu i o hodinu dřív. No jo, ale pak se mi zdá, že mám strašně času. Tak ten čas vyplním, tak si všimnu, že kýtky nejsou zalitý, tak jdu ještě zalít. Pak si zase něčeho všimnu v koupelně, že jo, tak jdu mít ještě to zrcadlo, že přece to tam takhle nenechám, než odejdu a pak najednou se vyděsím, že jo. A už zase běžím tak jako vždycky. No, na vlak dobíhám, ale já pak si ještě říkám, jako, že jsem dobrá, protože já to mám na nádraží asi 5 minut. Když jsem byla na střední škole, tak jsem to běhala za 4 minuty. Jako, a teď to běhám za 5 a vždycky si říkám, no ještě jsi dobrá, hele, ještě jako pořád dobrý, že jako to uběhnu tu celou cestu, jo, v poklusu, protože vlak nepočká. Že jo. Kde to nehrozí, že mě ujede vlak, tak bych neběžela, ale někdy člověk musí. Tak. A vždycky se tak snažím jako to stihnout a někdy se mi to takhle nedaří. Takže třeba to je to vnímání času. A další třeba, čem se to odlišuje, je, jak pracují jinovky. Já říkám jinovky, když tady je muž, protože tady převažují ženy, tak mluvím k ženám, jo? Ale samozřejmě to platí pro chlapy i pro ženský úplně stejně. Představte si situaci, že vám řekne šéf, že musíte zůstat v práci díl, a že musíte něco ještě stihnout dodělat. Prostě nějaká zakázka, že se musí dodělat. Tak jinová žena se začne děsit. Ježíši Kriste, kdo vyzvedne děti? Jestli budou mít co k jídlu? Kdo jim to dá? A teď začne pořád řešit, jako řeší, kdo opečuje ty děti místo ní. Co tam ta rodina, jak to jako tam nastane? A je tam nerada a pořád jako kouká na ty hodinky, protože je zvyklá, že když se dělá od 7 do 3:30, tak se má o 3:30 končit. A ve 4 má být doma. Jo? Má to takhle nastaveno. Umí oddělit, že do 3:30 jsem v práci a makám a potom jsem manželka, matka a mám jinou činnost. Jo? A nerada to směšuje. Kdežto jangovka to se zamyslí, zavolá manželovi, nahlásí mu, že se musí v práci zdržet, pomyslí si, že to nějak vyřeší, při nejhorším koupí párky, že jo, a chleba, to zvládne každý chlap, mohu řád snad. Můj manžel teda umí vařit, to bych ho pomlouvala, kdybych to takhle tvrdila. Ale zkrátka neřeší to. Ví, že to tam nějak obstarají a hotovo a soustředí se na tu práci, jo. A nevadí to tolik, že je v práci déle. A je to i ten typ, který chce třeba tu práci dodělat a klidně tam zůstane déle a neřeší, že už bylo 3:30, já už měla jít domů. Protože teď jí to myslí a teď jí to dobře jde, tak to prostě chce dodělat. A má ze sebe dobrý pocit, že vlastně to splnila a co toho stihla. Jo? Ty jinovky jsou ženy, které kdyby si to přiznali, tak oni kdyby nemuseli, tak vůbec do práce třeba ani nechodí některé. Jo? Klidně by zůstali doma a starali se o děti, o zahrádku, o domácnost. Do práce chodí, protože se tam chodit musí, samozřejmě se tam i potkají s ženským nebo tak, ale nemuseli by tam chodit. Je pro ně prioritní ta rodina. Kdežto jangovky, ty, kdyby měli zůstat doma, tak uschnou. Potřebují ještě něco. Potřebují se někde realizovat. Prostě za něco sami sobě si říct, jo, jsi dobrá, tohle se ti povedlo. Něco rozjíždět, prostě ještě něco. Tu rodinu mají taky rádi. Ale pokud nemají ještě něco dalšího, tak jim něco chybí a chřadnou. A některé, neradi to přiznávají, ale v podstatě, když jsou upřímné, tak by i, když ne ostatním, tak sami sobě i přiznali, že někdy je ta práce, nebo ten výsledek té práce je pro ně i důležitější než ta rodina. Takže jí kolikrát dají i přednost. Protože prostě to je naplňuje. A chybělo by jim to, kdyby to nemohli mít. Takže ten rozdíl je obrovský, jo, mezi těmi jinovkami a těmi jangovkami. A jak říkám, někdy ty ženy z toho jinového tábora nechápou ty jangovky a ty jangovky zase nechápou ty jinovky. Takže když budete mít jangového šéfa, tak jemu je prostě divný, proč nechápete, že teď je teda ten velký projekt a když všichni mákneme, tak budeme mít velký odměny. Protože ta jinovka
ta se tam v té práci opravdu trápí, jo, ty peníze se hodí. No ale ona má pocit, že vlastně ale v té rodině chybí, když musí v té práci zůstávat. Jo? Když to ta Youngová hlava, ta vidí ten výsledek. Jo? Budeme dobrý, budeme druhý v republice. Jo? A nadšený. A nechápe, proč ty podřízený to nechápou, proč prostě to nezdílí s ním, to nadšení z toho. Jo? Takže to je jenom takové jako jenom dělení na první pohled. Ale musím vám teda i říct, že ty Youngovky někdy jsou i přeučené, jo? Že když budete mít jinou maminku, která bude hodně tvrdá, tak ona vás vycepuje. Takže budete chodit taky včas. Jo? Ale vy budete vědět, že vám to dá práci. Jo? Že teda víte, že musíte, protože když jste byli malé, takže třeba jste byli i byty, když jste nepřišli prostě včas zvenku, tak to umíte. Ale není to ta vaše podstata, jo? Takže, abych se vrátila k těm jednotlivým stylům, Yinovým a Youngovým, tak já vám je teď popíšu, abyste je poznali. A já vám k tomu budu i říkat, co ty jednotlivé styly nosí. Takže, úplně první styl, když bychom to vzali podle těch čar, aby to mělo trošku nějakou strukturu, tak je ten styl, který má všechny ty čáry jinové. Jo? Takže všechny ty čáry jsou přerušované, takže i to myšlení, srdíčko, emoce, i tělo jsou jinové. Abyste si to představili, jo? Takže jinové tělo je měkké. I třeba kypré. Srdce jinové je to otevřené srdce, to láskyplné srdce. A to myšlení je měkké, to pečující. Prostě tohleto, pokud je to žena, tak je to ten úplně nejženštější typ, jaký existuje. Takže to jsou romantičky. A nebo v té naší typologii jim také říkáme romantické princezny. Jsou to ženy, které potřebují vedle sebe muže. Jako oporu. A některé si to ani třeba nechtějí přiznat, ale oni se potřebují o někoho opírat, ale současně umí těm mužům dávat obrovskou podporu. To jsou nejlepší manželky prezidentů, tyhle ty ženy. Protože oni nemají ten pocit, že by se potlačovali, když by třeba zůstali doma a tomu muži tu podporu dávali. Pro ně je důležitá ta rodina a právě to, že tomu muži bude dobře. Měla jsem jednu klientku, která mi vyprávěla o svém manželovi a ten její manžel byl vyučený prodavač, prodával a za manželství vystudoval nejdřív střední školu, pak vysokou školu a dneska je to docela známý politik. Ale vy, když jste ji slyšeli povídat, no tomu skoro by to šlo samo. Ta žena mu vytvářela neskutečné zázemí, ať už studoval nebo tak, ale když jste to slyšeli, jak ona na něj byla jako pyšná, jo? Že se mu daří a že vlastně se mu daří i díky tomu, že má z její strany tu obrovskou podporu, že vlastně ona vychovává a vychovala ty děti. Ona je tento zázemí, které se stará o to, aby on mohl prostě stoupat. Pak jsem měla ještě jednu klientku, která přišla celá v černém, odsvočkovaná a říkala, že potřebuje najít ten svůj styl, že by nemůže najít chlapa. Takže by chtěla zjistit, co je a potřebuje se v tom nějak vyznat, mě říkala. A v její řeči se opakovaně ozývalo. Dneska jsou chlapi samí mamánci. Na o normálního chlapa se jako vůbec nedá zavadit. Všichni čekají, že se o ně budu starat. Že jim budu dělat servis. No prostě mamánci. Chlap, o kterýho by se žena mohla opřít, jako kdyby neexistoval. No tohle, když několikrát opakovala, tak jsem si říkala, no nevypadá na to vůbec, ale že by to byl tenhle styl. A
Tak jsem šli jsme prostě hlouběji, o co jde. A já jsem zjistila, že jí maminka měla, když jí bylo 44 let, a tatínkovi, když se narodilo, bylo 60. Tatínek za 6 let na to umřel a vlastně v době, kdy mě ta klientka vyhledala, tak maminka už byla v důchodu a ta klientka měli velký barák a ona sekala prostě se sekačkou, obhospodařovala všechno doma. Potom mamince nakupovala, ale současně bydlela ve svém bytě, takže se starala i o ten svůj byt. Takže ona se v jednom kuse starala o tu maminku i o sebe. Ještě to byla nadřízená, měla oddělení, takže i o ty lidi. A ona, že to tak řeknu, ona musela vlastně zhrubnout a dodat si určitou sílu, aby to zvládla. Takže ona se chovala, že zvládne úplně všechno na světě. A vysílala to. Já všechno zvládnu. A já jí říkám, no ale tohle, když vy vysíláte do světa, tak jak můžete narazit na muže, o kterého byste se mohla opřít? Takhle si vás vyhledávají pořád jenom ty muži, kteří z vás cítí, že vy se o ně postaráte. Protože vy se staráte úplně o všechny. Ale takhle toho prostě nedosáhnete. No a teď jsme se jako začali víc bavit a tak. Ona pak teda začala úplně brečet a načiž říkala, tak já vám ukážu jednu fotku. A teď vyndala fotku a měla plesovky, jo. No a já jsem se musela začít smát, no, protože nádherně prostě navlněný vlasy, to je styl žen, kterým hodně záleží na vlasech, jo. Takže většinou mají dlouhý vlasy a záleží na nich, takže když ty vlasy nemají tak pěkné, tak jako to řeší, hodně to řeší ty vlasy. A měla vám ty plesovky s tou velikánskou bohatou sukní, jak ty princezny prostě nosí, jo. A ona říká, no ale máte pravdu, v tomhle jsem se tak hezky cítila. Já říkám, no, tak ale proč nechodíte v takovém oblečení i normálně? Ono vás to z toho vyhodí, z té energie, když teď vy černá, ty vukovaný boty, že jo. Ona opravdu tím si dodávala to, aby to všechno zvládla, to, co si všechno naplánovala a aby to všechno i ustíhala. Říkám, musíte si připustit, že to není ale vaše. Že vaše energie je úplně jiná, vaše energie je měkká. Ten styl, jeho největší přednost je, že jsou obrovsky soucitné. Mají nejvyšší míru soucitu. Takže se hodí do pomáhacích profesí. A ještě mají i obrovskou intuici, protože to je nejženštější styl, takže mají i nejvíc intuice. Takže to jsou ty ženy, kdy žena říká manželovi, zastav, tady zastav na benzince, musíme koupit nějaké jídlo. A on řekne, koupíme to na další benzince. A ona už pak žádná benzínka není, že jo. Ale ona neumí vysvětlit, proč chtěla zastavit teď. Prostě intuice jí řekla, teď zastavíme, no a ten manžel usoudí, že to je ještě brzo, že jo, nedá na ní. A už třeba potom benzínka není. Takže, a to je právě ono, že když ten manžel, pakliže je yangový, schopný to typ, má hodně racionální uvažování, když dá občas na tu manželku, která má tu intuici a která jako když vidí za roh, tak ona mu může obrovským způsobem pomoct. Protože ona mu třeba řekne, s tímhle člověkem neobchoduj, mně se na něm něco nelíbí. Ona neumí vysvětlit, co se jí na něm nelíbí. Jako, no to tak jenom vnímá. Jo? A zase, ten chlap, když na ní dá, tak se může třeba vyvarovat i nějakého podvodu a bůh ví čeho, protože prostě všechno nejde jenom racionálně vymyslet a spočítat. Ukážu vám i, jak se obléká takový styl romantický. Já jinak i třeba promítám a tak, ale tady jsem věděla, že jsem ve škole, tak jsem nevěděla, jak to bude. Takže vám to ukážu takhle na obrázku. Na stěnu. Tak. Takže takhle. Ideálně jemný barvičky, ženský barvy, že jo, samozřejmě. Kytičky, nebo mají rádi zvířátka i. Samozřejmě, když jste zimní typ, tak asi vám nebudou slušet tyhle barvy, jo, to si řekněme upřímně. Ale klidně vám bude slušet i červená a bílá. Ale vždycky to budou jemné ženské motivy.
i jemňoučké kytičky, rozevláté šaty. On je to i ten styl takový ten country, jo. Jemné věci, malé kabelky do ruky, ale hlavně malé kabelky, jo. Když máte tu oporu, když máte muže, který se o vás stará, tak netaháte ty brašny velikánský, že jo, ty nákupy a tak. Jo, to jsem vám ještě taky neřekla. To je vám zvláštní, že když vedle sebe budou dvě kamarádky a jedna bude jinovka a druhá jangovka a potáhnou kufr, to je zvláštní a ty chlapi vždycky jdou pomoct té jinovce. Protože u ní vidí, že to jako potřebuje ta jinovka a ta jangovka vysílá, že to zvládne. Že? A dokonce i ty jangovky jsou až takové, že někdo řekne, můžu vám pomoct? A on řekne, ne, já si to vynesu. Že? A ještě to jako bafne a ještě má radost, že fakt ona to fakt dává. Jo? Tak, takže je to prostě ten nejženštější typ žen. Jo, a ještě to je jediný styl, kterému sluší balerinky. Jo. A balerinky myslím, ty, co mají tu tenoučkou šlupičku. Jo, tu tenoučkou podrážku. Protože vlastně to je ta zranitelnost taková, ta jemnost, ta měkost. Ještě to má kulaté špičky, teda, abyste věděli. Jo. Zase. Ta kulatost, ta jemnost, to je ten jin, který vlastně by ta romantička měla i tím oblečením vysílat. Jo? Tu něhu. A současně, chlapi tady nemám, ale nicméně vám povím, jak se projevuje chlap, když je romantik. To je totiž jediný styl, kde to nemají stejně, muži i ženy. Protože romantický chlap, tomu se dá říct i třeba rytíř nebo voják. Nejvíc romantiků jsou vojáci. Já jsem si totiž dlouho myslela, že oni chtějí střílet, jo? Jakože prostě ty zbraně, že chtějí bojovat. No jo, ale oni to mají nastaveno, že oni jdou chránit. I policajti bývají romantici. Pomáhat a chránit. Oni to dělají ne, že si chtějí jít zastřílet, ale oni tam mají tu ochranu. To, že chtějí chránit ty ženy a ty děti. Nebo lidi, prostě mají to nastavený takhle. Jo? Zachraňovat. Takže jsou to všechny profese, jako jsou hasiči, pokud jsou teda na svém místě, jo? Muži, v té své energii. Ale jsou to i třeba řemeslníci, strašně šikovní. To jsem neřekla. Jak romantičky, tak i muži romantici jsou obrovsky šikovní na ruce. A na detail. Oni jsou někdy, já vím, že nám, nebo jangovkám vůbec, jinoví chlapy připadají pomalí. A respektive ti romantici úplně nejvíc. Takže taková jangovka by někdy romantickou pokladní popoháněla, protože jí to jde strašně pomalu. A už trácí ta jangovka trpělivost. Jo? Už by chce, aby to odsejpalo. No jo, jenomže ona je sice pomalá, ale je pečlivá a nedělá chyby. Protože když jste pomalá, tak si prostě kontrolujete, aby se vám ta chyba nestihla. Když jste rychlá, tak vám to občas ujede. To prostě nejde, obojí se prostě vylučuje. A samozřejmě pak, když si najdu zaměstnání v souladu s tím, kdo jsem, tak a uplatním ty talenty, které mám, tak dělám práci, která mě jde a i mě baví, tak jsem i šťastná. Jo? A právě u těch romantiček jsou to buď ty pomáhací profese, jak jsem řekla, protože mají tu míru toho soucitu velikánskou a té pomoci, a nebo jsou to profese, kde hodně jde o ten detail. Jo? Takže to bývají floristky, já nevím, zlatnice, cokoliv, švadleny, cokoliv, kde to musí být precizně ta práce. Jo? Ale jak říkám, někdy bývají i pomalejší, pakliže neměli třeba maminku, která je honila. Tak je to takhle. Ale zase, těžko bychom chtěli, jak jsem říkala, aby neurochirurg byl rychlý a dělal fik-fik, ale tam asi chceme, aby to byl člověk, kterému nevadí, že 5 hodin prostě řeže něco, co má velikost centimetr na centimetr, aby to bylo prostě přesně. Jo? Takže to jsem ještě chtěla dodat, že tam to jsou ty velké detailistky. A můžu zase i ti šipkovní řemeslníci,
kteří dokáží cokoliv. Jsou to i ti chlapi, co přijdou z práce a jdou si zalíst do dílny a tam si něco dělají. A nebo mají rádi třeba přírodu. Jsou to i třeba rybáři. Já nemůžu pochopit manžel, jakože tam vydrží sedět a koukat na vodu. A on zase nesnese, když tam já s ním jdu, tak abych na něj mluvila, protože mě to za chvíli přestane bavit, tak mám tendenci ho jako na něj mluvit, anebo po něm něco chtít, a on ho to vyrušuje, tak vždycky říká, ať se jdu projít. A nemůžu pochopit, že sedí a kouká na vodu, jo? Ale jim to vůbec nevadí. Jo? Mají rádi tu harmonii, ten klid. Až někdy byste nejradši jako z toho i trošku jako vyrušili, pokud jste, jak jsem říkala, jangovka. No. Ještě musím říct, že to jsou typy mužů, u kterých musíte, pokud to máte manžela, tak jim nemůžete říct, že má něco udělat a nebo že se něco musí udělat, že něco je potřeba udělat. Protože na to on vůbec jako nereaguje. To jsou ty typy, kterým to musíte říct přesně. Takže jim musíte říct, je potřeba přivrtat tu poličku, tak si zítra kup šroubky, pozejtří vemu děti a pojedeme někam na návštěvu nebo k našim, abys na to měl čas. Tak pak to funguje. Jinak většinou čekáte měsíce. No. Tak to je ten první, úplně nejvíce jinový styl. A jak říkám, muži mají v sobě to chránit a ženy zase být ochraňovány. Proto ty styly se jako úplně liší. Ty všechny ostatní, to, co budu říkat o ženách, tak vlastně platí i pro muže. A jsou to typy mužů, když teda bych měla říct i teda o jejich oblečení, který nesluší vůbec oblek. Je vidět, že se v něm necítí, to poznáte i na plese. To jsou jako, že hoď, jak to jde nejdřív, tak už sundávaj sako, vyhrnujou ty rukávy, rvou si kravatu pryč. Není jim v tom dobře, vůbec jim v tom obleku není dobře. Mají rádi trička a mikiny. A tyhle ty uhlazený způsoby prostě pro ně moc nejsou. Tak, další jinový styl je ten elegantní, ten už jsem trošičku nakousla. To je tenhle, ten máme tady nakreslený. A jak jsem říkala, ten má jin v tom těle i v tom srdci, ale v hlavě a myšlení to má yangové. Takže, ať už to jsou ženy nebo muži, tak oni jsou obrovsky pracovití. A vydrží pracovat ve stejném tempu strašně dlouho, jo? Strašně výkonní. Když máte maminku elegantní, tak máte až komplexy z toho, co všechno stihne, že si říkáte, to snad ani není možný. Jako, že pořád může. Mají prostě konstantní tempo a jsou hrozně pracovití, neumí odpočívat. Většinou doma, to jsou ženy, co teda pracují v práci, přijdou domů a jdou uklízet. Mají doma nádherně naklízíno, mají komínky, protože, jak jsem říkala, oni mají rádi řád a pořádek, takže tak, jak ho mají rádi v hlavě, tak ho mají rádi i navenek, takže oni potřebují mít okolo sebe ten pořádek i doma. Měla jsem kamarádku, která poznala i to, že se některé z jejich dětí dívalo z okna ven, tak po něm přerovnala ty vlny na zácloně. Jo? Přesně poznala, že to není tak, jak ona to dává. A taky jsem mývala z ní trauma, protože když jsem k ní přišla, tak ona neměla uklízené tak jako já, že když měl někdo přijít, tak povrchově to vypadalo, ale ve skřínce, když jste otevřeli dětem s hračkama, tak prostě tam to bylo tak, jak to tam dali. U nich všecko tak bylo jako srovnáno. A moje děti, kam chmátly, tak bylo třeba uchmataný zdi. U nich jste nic takového nikdy neviděli. Jo? Já jsem to vůbec nechápala, jak to dokáže. Dokud mi neřekla, že se těší vždycky, když jde z práce, jak si půjde zauklízet. A divila se, kdy čtu. Jsem říkala, že čtu skvělou knížku. A ona říká, a kdy čteš? Já říkám, tak když mám chvilku, když mám volno, před spaním. A tak různě, že jo. A když mě knížka baví, no tak furt, třeba do 3 do rána. Vůbec nechápala, protože ona potřebovala jít mít doma uklizeno. Takže jí na tu knížku nezbýval čas. Pro ní ta priorita bylo mít tu poklizenou domácnost, opečovanou celou rodinu. Většinou jsou to ty typy lidí, kteří i dělají komínky rodině, dětem, manželovi.
Já teda tomu až říkám šeredně, že někdy z nich dělají z těch dětí až úplně jako nesvéprávné, že oni se pak ani sami obleknout neumí, protože ta maminka za ně udělá úplně všecko. Jo, že má tendenci dělat za ně spoustu věcí. Hodně jí záleží na tom, aby ty děti to někam dotáhly, takže na tom si zakládá, že děti studují a že mají titul. Ale mají i tendenci vědět všechno nejlíp. Takže jsou to někdy ty maminky, ty prudičky, jo? Co vám říkají, že takhle se to má dělat. A nedělej to, co by tomu řekli lidi. Mají nejvíc v sobě tohle, co by tomu řekli lidi. Jo? Ze všech těch stylů tohle mají nastaveno nejvíc. Právě proto, že mají rádi, když je řád, ve všem řád. A mají rádi tradice, takže i Vánoce a umí načinčát všechno a tak, ale mají rádi i očekávané skutečnosti, takže jim vadí, nejsou to ty typy, který byste nadchli, kdybyste jim řekli, sehnala jsem skvělý, lístky 9 dneska do kina. Tak to je pro ně úplně špatně, protože oni musí nejdřív vědět, že všechno je opečováno tak, jak je potřeba. Jo, říct jim něco, že za chvíli by měli někam jít, to je ukrutným způsobem rozhodí z konceptu. Mají rádi, když vědí ty věci dopředu, aby si s nima mohli počítat, aby se na ně mohli připravit. Jo? Nemají rádi nějaká takováhle rychlá řešení a obrovským způsobem je to stresuje. Takže jsou to i teda ty maminky, co telefonují dětem, co prostě chtějí vědět v každou chvíli, kde seš, co děláš, jestli jsou ty děti dobře oblečený, jestli jim není zima, jo, a když budete na návštěvě, tak se vás budou pořád ptát, nemá žízeň, jo, takový ty opravdu v tomhle tom hodně pečující, ale tím způsobem, jak jsem říkala, ne objímacím pečující, ale tím, že vám zabezpečí ty vaše potřeby a někdy až moc, jo, až vám to poleze na nervy. Oni to nevědí, to vědí většinou ty ostatní styly, že jsou někdy až jako tím otravní, že by někdy až za ty děti až uhlazovali ty cestičky, jo? Až za ně něco udělali. Oni vědí, mají v hlavě, že takhle je to nejlepší. Takhle je to nejlepší a tak se snaží a někdy až třeba i manipulativně, jo? ty děti někam dostrkat. A někdy se to nesetká s ohlasem dobrým, protože ty děti se někdy i prostě brání a nechtějí to. A ta maminka si potom připadá jako nedoceněná. Jo? Já vám dám taky příklad, no, tak povím vám to. Stalo se mi, že jsem měla na dovolenou a poprosila se maminku, jestli než se vrátíme, by nám zalývala kytky. A když jsem se vrátila, tak jsem to tam vůbec nemohla poznat. Málem manžela teda klepla Pepka, protože on je na to hodně háklivý a ona mu přirovnala komínky ve skřínce. Ne, že by tam měl něco tajného, ale strašně jako mu to vadilo, že mu tam někdo do té skřínky lezl. No jo, ale já jsem zjistila, že maminka přestěhovala kytky. Zdálo se jí, že tak, jak teď jako ona rozmístila ty kytky, že to je lepší. Že mají být světla. A jednu nízkou skřínku, kterou utáhla, tak přestěhovala taky, aby tam tu kytku jako na to mohla postavit. Tak něj to přemístila i nábytek, ten, který jako utáhla, jo. A patrně si myslela, jako budu mít radost, že to takhle je lepší, jo, tak jak ona to udělala. No já jsem si tam vůbec nepřipadala jako doma, takže první, co jsem udělala, že jsem šla to přešoupat tak, jak jsem to měla já, že jo, předtím. Mě by tam nebylo dobře. A nebo maminka přijde na návštěvu a první, co udělá. Nemáš zalitý kytky. Jo. A jde, mě je zalít. A ještě se tak významně na mě podívá. A já už jsem zase ta maličká, že jo, holka, zase jsem něco neudělala správně, jo. A ona to myslí v dobrém, ona mě jede teda zalít. A no ale tak, jak to podá, tak mě samozřejmě naštve, že jo. ale já už to dneska vím, že ona mě tím chce pomoct. Ale jenom to jsem chtěla říct, že ten styl, lidé toho stylu to nevědí, že ty ostatní takhle prudí. A někdy jsou až jako hodně kritičtí. Takže to je většinou ten rodič, který vás nepochválí, že se vám něco povedlo, ale řekne vám, no ale ještě to mohlo být lepší. Jo, je to dobrý, ale ještě to mohlo být lepší.
Mě pořád si pamatuju, jak jsem jednou, úplně malá, myslela, jak udělám mamince radost, tak jsem ustlala postel, jako manželskou, jo, jej. A teď jsem jako z toho měla radost, maminka přišla a říkám, ustlala jsem. A ona, no ale to se musí takhle rozrovnat. A teď mě tam jakoby upravovala ty rohy, jo. No a mě to tak strašně jako se dotklo, že neocenila tu snahu, že jo, že jsem jako to vůbec udělala, že jako tak malá, že jsem to tam prostě celý tak jako rozprostřela. No ale ona viděla, že to není dostatečně, že jo. Ona to zase myslela, asi dobře, ona mě to chtěla naučit. A já už jsem to víckrát nikdy neudělala teda, no. U nich jako, že bych stlala jejich postel, myslím, jo. Tatínkou a maminčinu. No. A jak říkám, oni si to neuvědomují, ale mají tu tendenci, jo, takhle opravovat. Jo, a nebo ještě třeba říkají, sprav si to. A teď zapnula by vám ještě knoflíček. Kdyby jako měla pocit, že jo, že ještě jeden by to chtělo zapnout. Nebo límeček vám jako srovná. Nebo tak, jo? Opraví vás. Jak má v hlavě ten řád a pořádek, tak opravuje i vás. A jak říkám, většinou to jsou hodně náročné maminky, ale oni tak náročné i jsou sami k sobě. Takže když vám se něco nepovede, tak ona si to bere strašně osobně, jakože ona v něčem selhala. Jo? To zvláštní, že i třeba sami sebe takhle dokážou jako až týrat, no. Takže, jak jsem říkala, ten elegantní styl, to je ideální úředník. Je to člověk, který opravdu dbá na to, aby něco bylo tak, jak to má být. Jo? Takže všude, kde je potřeba nějaký řád. Takže i jízdní řád, církevní řád, prostě jakýkoliv, tak tam se nejvíc hodí tihle elegantní lidé. Ale zase, tak jak jsem říkala, že každý, když jsme na svém místě, tak tam jsme potřební, tak i v těchto zaměstnáních ten řád a pořádek je potřeba. Protože i třeba účetní samozřejmě je ideální, elegantní. Protože ta účetní, taky maminka, hledá ten desetník, že jo. Ostatní styly by mávly rukou. Ale jim to nehraje do kříže. Takže oni ho budou hledat tak dlouho, dokud ho nenajdou. Ale ono je to správně, protože to účetnictví má, že jo, zapadat do sebe a pak, když to nezapadá, tak tam je něco špatně. Takže jsou na svém místě a jsou potřeba, protože jsou činnosti, ve kterých ta extrémní přesnost, na které oni bazírují, je prostě potřeba. Tak, teď vám ještě ukážu, jak se oblékají. I třeba bankéř, třeba by to byl. Na stranu. Takže i v jejich oblečení je řád a pořádek. Jo? Takže je to jediný styl, řekneme si to teď rovnou, ostatní styly klidně dneska se už nenosí stejná kabelka a stejné boty, stejné barvy. To už je pasé. Ale tomuhle stylu to jedinému sluší. Jo? Když mají, když černé boty, tak černá kabelka. Nebo jiná barva, to je jedno. Ale oni to tak i mají potřebu mít. Mám kamarádku elegantní a říkala mi, mně se tak líbí tahle kabelka, ale nevím, modrá byla, jo? Tmavě modrá. Ale já nevím, jestli k tomu seženu boty. A dokud neseženu boty, tak si tu kabelku nekoupím. Protože k čemu bych ji nosila? Jo? Má nastaveno, že takhle to prostě k sobě sluší. Sluší jim i drobný náušničky, anebo takový ty soupravy, jak jsou. Jo? Stejný náhrdelník a jemný, něco jemného a stejné náušnice malé. Zase, nevím, jestli jsem to tady řekla, tady jsem řekla, že ty malé kabelky, ale pevné kabelky, jo, sluší těm romantičkám a tady je to ta kabelka, kam se vejde A4 a je pevná ta kabelka a nosí se přes ruku. Většinou se pozná i jinovka a jangovka podle toho, že jinovka, opravdu ty kabelky, které se tak mají nosit, tak krásně nosí přes tu ruku. A jangovka, když si koupí takovou kabelku, tak ji chvíli tak nese a pak ji to začne překážet a hodí si ji přes rameno. A nosí ji takhle prostě přes to rameno pod paží. Tak, nejradši nosí tmavě modrou a vínovou, sluší jim saka, kalhoty, které mají puky, prostě úřednický kostým, když to tak řeknu, nebo i třeba bankovní kostým, pouzdrovky,
prostě i to oblečení, které má nějaký řád. A když to je chlap, tak mají rádi košile. A ty košile jim i sluší. A ještě jsem neřekla, že to někdy bývají i policajti. Policajti bývají elegantní anebo romantici, nejvíc. A šéfové bývají ti sportáci. Ti, co mají to největší zacílení, jo? Tak, ještě něco jsem zapomněla? Asi ne. No a na nohu teda lodičky. Jím nejvíc sluší, bych řekla, no. Ještě vám řeknu jednu věc. Hodně těchto elegantních žen, protože oni o sobě vědí, že jsou výkonné a že toho hodně zvládnou, tak si o sobě myslí, že jsou sportačky. Když pak poznají tu typologii, tak někdy si o sobě myslí, že jsou sportačky, protože se jim chodí dobře ve sportovních botách, v kalhotách. A hodně si všímám ale, že když potkáte dvě ženy, obě mají sportovní boty, většinou mají baťoch na záda a triko, volné, bundičku, někam spěchají, ale jsou bez chlapa, kamarádky staršího věku. Tak vždycky si toho všimnu, že mají smutnější barvy, ty sportovní boty jim dodají to, že toho ještě víc stihnou, než by jako potřebovali. A oni se opravdu do toho stylizují, takže i rádi chodí na procházky, ale i třeba na túry. Jo? V tom třeba starším věku ty kamarádky, ale nevidíte vedle nich chlapa. Jo? A přitom oni umí taky o toho chlapa tak perfektně pečovat, protože oni vaří. Jsou to jinovky, takže pro ně je ta domácnost důležitá, oni toho chlapa umí krásně opečovat. Ale je pravda, že občas někteří chlapi s nimi nevydrží, protože oni je sekírují. No. Jak jsem říkala, mají rádi, když jsou věci udělané dobře, takže toho chlapa dokáží i opravovat a prostě... Jo, a tohle, co teď ukazuju, to taky hodně často dělají a takhle se dají poznat. Když vám něco vyprávějí, tak jsou takový rázný. Jo? Takový strožejší, jak jsem říkala. Tak. A ještě nám tam zbývají dva jinové styly a to jsou okázalé a pak budou ještě avantgardní. Okázalý styl, ten má, protože je jinový, takže zase má dvě čáry jinové a Yangovou má tuhle tu nejspodnější čáru. A tím, že ji má tady dole, tak má obrovskou sílu. Takže tohle je styl, který by většina žen chtěla být. Já vám ukážu, jak se oblékají. Já když to ukážu, tak většinou ženy říkají, jo, tohle bych chtěla být. A pak jsou tady. Jo, ten se jim nejvíc líbí. Tohle. Oni totiž okázalky, nebo okázalé divy, to jsou ženy, které působí aristokraticky. Lidi modré krve, takže opravdu ti, kteří mají nějaký původ, tak oni v sobě mají určité charisma, mají v sobě něco, co ty ostatní styly nemají. Prostě určitou noblesu. A tu buď máte, nebo nemáte. Když ji budete hrát, spousta žený hraje, tak vám tohle nevydrží dlouho. Nevydržíte to hrát pořád, ale pro ně je to normální. Oni to tak prostě mají. Některé jsou až úplně tak jako, až vám to připadá přehnané, jo. Ale je to jejich podstata. A mají rádi krásné věci. Takže když se narodí taková holčička do, no já to řeknu, prostě chudší rodiny, tak velice brzy ta maminka tu dceru jako srovná, že no, takhle drahou kabelku, za to přece nebudeme vyhazovat peníze, nebo proč si skoupila tak drahou věc. Oni mají rádi kvalitní, značkové věci, líbí se jim drahokamy. A je to jediný styl žen, teď to možná bude vypadat blbě, ale oni to tak opravdu mají nastaveno. Může to vypadat, že jsou zlatokopky, jo? Ale není to tak. Oni mají nastaveno v sobě, že dokážou si vybrat muže po racionální úvaze.
Ty ostatní styly se většinou zamilují. A i když jim okolí říká, toho chlapa si neber, dítě je hrozný, tak my máme ty klapky na očích a prostě on je ten jediný na světě a my ho chceme. Ale ukázalky si umí vybrat otce svých dětí po zralé úvaze takového, který je bude umět zabezpečit. Takže to může být i ten malinkatý pán, paní je vysoká, krásná, nikdo nechápe, co na něm vidí a ona třeba řekne, že má sexy mozek. No. Například. Nebo něco jiného. Líbí se jí něco takhle. A totiž tenhle ten styl má jednu úžasnou vlastnost a sice, že je oceňovací. Umí lidi ocenit. Leze mu to z pusy samo. Umí vám něco pochválit, ale jemu je to vlastní, to není pochlebování. Oni na každém umí najít něco pěkného, jo? Takže dám příklad, kdyby nesla paní účetní prostě nějaký výkazy, okázalé ženě, tak ona řekne, je vám to tak krásně tady jako zařezává, vy to máte tak krásně graficky. No, pochválí, když tomu nerozumí, že jo, těm číslům, dokáže každému něco pochválit. Ale a jako když vystihnout na tom člověku něco pěkného, ať už vlastnost nebo něco, a pro ně to není pochlebování. Já mám jednoho okázalého známého a on má cestovku. A on vždycky všude všechno chválil, jo? A já jsem říkala, to je strašný, zase bude všechno skvělý, zase bude všechno skvělý. Jo? Než jsem pochopila, že ale on to tak vidí. On to tak vidí prostě. Jo? Vždycky vidí jako první na všem to pěkné, jak ten elegantní styl většinou vidí, co by ještě se dalo zlepšit a i to prezentuje. No ale tady to by mohlo být ještě čistější. A nebo hledá blechy, když přijde na dovolenou, tak vidí prostě všechno, co není úplně tip-top. Tak tenhle ten styl naopak vidí na všem něco pěkného. A vlastně přirozeně. A tím, jak to s těmi lidmi umí, tak ti lidi jim jdou obrovsky na ruku. Že sportovní šéf je typ, který vás bude sekírovat a prostě vás tam, kam chce mít, nějak dostane. I kdyby vám třeba vyhrožoval cokoliv, prostě vás tam dostane. Ale okázalý šéf to s váma umí tak, že vy to uděláte ještě rádi. Jo? Umí to neskutečně s lidma. Takže ty lidi mu sami jdou na ruku. Když nevyužívá teda tu druhou vlastnost, my říkáme, že je nezralé energii, tak když je ten okázalý styl v nezralé energii, tak to je ten, co práská tím bičem, jo? A nebo to jsou ty chlapi, co třeba najede na chodník v pařížský, protože on na to má, on si to může dovolit a jemu je úplně jedno, že bude platit pokutu, tak najede až před výlohu. Prostě přece nepůjde prostě někde o tři kroky víc. Jo? Chová se jako někdo. Nebo v nezralé energii to jsou ty chlapi, co nosí ty tlustý řetězy, co musí to jako dávat na odiv, co mají. Ale já znám i takové ženy, jo? Že maminka má jednu kamarádku a ta se zásadně fotí, takhle jako má nohy přes nohu a takhle má ty prsteny. Že? Všichni to viděli vždycky, jako na všech fotkách. No, to je ale nezralá energie. Já jsem pracovala 9 let v bance jako manažer a ti nejbohatší klienti se chovali úplně nejnormálnic. Úplně obrovsky příjemní lidi, skvělí, nic nepotřebovali dávat na odiv. Měli třeba samozřejmě drahé věci, ale ty, které jim usnadňovaly život. Nebylo to úplně tak, že by prvoplánově potřebovali mít někde nějaký značkový ty cedulky. Jo? To dělají jiní, anebo to dělají ti, kteří se by chtěli jim přiblížit, kteří by chtěli těmi okázalými být. Ještě se říká, oni i národy mají v sobě převahu nebo prezentují se tak jednotlivých stylů, takže třeba okázalí jsou Rusové. Jo? I to chování je takové. To i poznáte, že někdo jde. Jo? Prostě. A ještě mají něco, a to já vůbec nechápu, jak to dělají. Všimněte si, že některé ženy umí sedět celou poradu
Takhle. To, když nebude vaše, to neuděláte. A oni to mají přirozeně. Celou dobu takhle se, já vždycky tak zálibně na ně se musím dívat. On to se na to hezky kouká, jo. Všímejte si a uvidíte, že ve svém okolí takové lidi prostě poznáte. Já to chvíli vydržím a si sednu tak. Tak. Takže, jak jsem říkala, jejich největší přednost je, že jsou oceňovací a i jsou hodně to úspěšní podnikatelé, mají nadání na podnikání. Jde jim to, daří se jim v něm. A to je právě ta silná tadyhle ta spodní čára, ta yangová. Oni mají zacílení. Ale přitom, jak jsou to jinové ženy, tak jak jsem říkala, tak ti muži, ale i ženy jim jdou na ruku. I když musím říct, že těm ženám občas ostatní ženy závidí. A umí být krásné, umí o sebe i pečovat, umí se nechat hýčkat, takže mají rádi i wellness a různé takovéhle věci. A většinou k ním chlapi vzhlíží. Ale vzhlíží k ním jako k nedostižným ženám. Jo? Není tak, že by je... To není ten typ, kterou by si chlap dovolil pozvat do postele. Že to teda řeknu úplně 4:15, tak to už můžu takhle říct. To by si prostě k ní nedovolil. Něco takového, jo? K tomuhle typu rozhodně ne. A i muži jsou to většinou úspěšní podnikatelé a jsou to muži, kteří mají obrovský charisma. Takže některé ženy jim až padají k nohám, takže bych teda řekla, že jsou to někteří až, by se dalo říct, alfa samci, protože mají rádi ženy a užívají si teda to, že umějí nad nimi mít moc a ty ženy to jako od nich berou. Tak nějak jako přirozeně, jo. A vždycky si představte, že prostě ten okázalý styl, to je jako ten císař nebo ta šlechtična, jo. Kdybych vám to nějak měla připodobnit. Mají tu noblesu prostě v sobě určitou. No a mají teda samozřejmě i v tom oblékání. Tak jak jsem říkala, mají rádi značky, pravé šperky. I to oblečení má prostě noblesu a má styl. Většinou tím, že umí vydělat peníze, tak to jsou ty ženy, které kupují tu nejdražší módu a tak, když na to mají. A rádi se právě hezky oblékají a umí to nosit. Jediné, co je jejich taková, no ne, já nevím, jak to mám říct, jestli teda špatná vlastnost, ale nebo spíš nedostatek, že se někdy nechají podvést, jsou naivní. Jak oni jsou tolik oceňovací, tak někdy, někdy přehlédnou nebo nevšimnou si, že to s nimi ten někdo nemyslí dobře. Jo, jsou v některých věcech až důvěřiví. A ještě bych řekla, že to jsou obrovští filantropy, takže to jsou ti lidé, kteří i dokáží dát hodně peněz na charitu a spousta z nich vůbec ne tak, že by to jméno jejich někde bylo napsané, ale prostě ze své podstaty ty peníze dají. Je spousta bohatých lidí, kteří dávají a vůbec se o tom nemluví na různé charitativní projekty a tak. A oni dokáží ty peníze i právě sehnat na to, jo? Tak, takže tohle je ukázalý styl. A jenom zapomněla jsem vám říct, kdybyste si chtěli na cokoliv zeptat, tak se samozřejmě zeptejte. O to jsem tady. Tak, teď další a poslední ten jinový styl je avantgardní čarodějka. Tady jste jich potkali spousta, já jsem se tady procházela, takže jsem je taky potkávala. Na takovýchhle festivalech bývají. To jsou ty ženy, které mají léčivé ruce třeba, jo? Nebo pracují s hlínou. Mají rádi přírodní věci, vyrábějí si přírodní věci sami, umí to, tíhnou k tomu. Je tohle, to je ta jejich největší přednost. Jediný jejich nedostatek je ten, že si zpravidla myslí, že takhle by to měli dělat všichni,
Takže někdy jsou takové hodně striktní, že takhle je to správně. A někdy až tak striktní, že to okolí to až nepřijímá, že to až třeba někomu vnucují moc, jo? Tu svoji pravdu. Oni teda mají, jo. Oni nám vlastně ukazují cestu, jak by se mělo žít, nebo jak by to mělo být, jo, ty přírodní věci, rodové statky, jo, tohle všechno k tomu oni tíhnou a to jim jde. Všechny tyhle alternativní směry, tam ale, kde je to spíš ta tvorba rukama, tak pokud to je to jejich poslání, tak v tom jim je opravdu dobře. Já ho nakreslím. Ten tady nakreslený není. Ten vypadá takhle. A zase, tak jak já vám to vypodobňuju, tak nahoře je jinová hlava, tady je jinové tělo, ale srdce je jangové. A to je ta jejich taková jako kdyby zarputilost. Jo? Že si jdou prostě za svým a takhle je to správně. Takže to jsou ty matky, které jdou za něco bojovat. A nebo, teď prosím vás, nechci upřednostňovat jeden směr nad druhým. Teď je hodně moc všelijakých směrů v péči o děti, že jo, bezplenková metoda a pak zase takováhle metoda. Jsou různé. A jsou ženy, které budou říkat, že takhle je to správně, tahle metoda je správná, ta jejich, tu, kterou oni převzali za svoji. A zase jiné budou říkat, takhle je to správně. A pak jsou ty ostatní a ty se v tom ztrácí, protože by chtěli být dobrá matka a tudíž by chtěli takhle to dělat a ono to všechno úplně nejde, že jo, zvládnout dokonale. Takže mají v sobě prostě určitou zarputilost v tom, co dělají a čemu věří. Jak říkám, ta věc, které věří, je správně, ale někdy to předání těm druhým není úplně dobře přijímáno. A takže jim teda sluší ty věci, ty dlouhé sukně, ty etnické vzory. Ještě teda musím říct, že znám spoustu těchto avantgardních čarodějek, které si to nechtějí přiznat. A tak tomu já říkám soft avantgardy, jo. Takže oni by nenosili ty dlouhé sukně a tak, jako to si nedopřejou, ale nosí rádi třeba takový ty haleny, jo, s tím etnickým vzorem. Prostě tíhnou si k tomu, nebo sluší jim dřevěný šperky. Přírodní šperky, jako z přírodních věcí. A k tomu oblečení se to i hodí, jo. Takže tady já mám takový trošku jako uhlazený avantgardy. Sluší jim ty přírodní zemitý barvy. Jedině jim sluší tadyhle ten typ bot, jo, co tady mám. Zase to jsou takový ty přírodní typy s tou podrážkou, takovou tou měkkou, přirozenou. Přirozenost, no, etnický vzory, batika, batiku ještě nosí hodně, ty dlouhý sukně nejvíc, jo, a taky je propagují. No, já nechci to víc rozvádět, aby jsme to stihli všechno. A takže to jsou avantgardní čarodějky. A tady jsem jich potkala spoustu. No. Tak, to jsou ty jinové styly. To jsou teda typy, které mají převahu jinových čar. To znamená, i v jejich těle, v jejich struktuře je převaha jinu. A teď nám zbývají ještě ty styly, co mají převahu toho yangu. Takže začneme tím, který toho yangu má nejvíc. A to je ten sportovní. To znamená, všechny tři čáry má yangové. Takže to je hodně mužská energie. Hodně. Někdy až ty ženy se chovají dost jako chlapi teda. Obzvlášť, když jsou to manažerky v chlapském prostředí. Mám jednu klientku, která dělá opravdu, dělá vrcholovou manažerku v jednom pivovaru, nadnárodní společnost, převažují tam chlapy. Tak žena sportačka automaticky přebírá i to chování těch chlapů. Ale pak opravdu v některých věcech až působí jako chlap. Jo? Pořád jsme ženy,
Takže bychom to neměli se nechávat až takhle válcovat. A všimla jsem si, že jim jako chvíli trvá, než to z nich spadne. Jo, tak ten yang, ten obrovský yang. Jinak, jak už jsem o tom i mluvila, ty sportěčky, sportovní kamarádky, to jsou ženy nejrychlejší. Jsou strašně rychlé a mají ze všech těch stylů nejvíc energie. Mají tolik energie, že si o všech ostatních stylech myslí, že jsou líní. Všichni lidi okolo jim připadají, že jsou líní. Romantičky, no to už vůbec, protože ty jsou pomalí a všechno jim hrozně trvá. Oni mají všechno fik-fik a strašně moc toho stihnou. Jsou obrovsky rychlí a ty vypadají už vůbec, že té energie mají nevyčerpatelně. Šílené je, když je v rodině tatínek sporťák, nedej bože, aby tatínek i maminka byli sportáci, tak to je ta rodina, co musí pořád jezdit na kole, kdyby nechtěli, protože to je zdraví a prostě celá rodina musí a hotovo. Přesto nejede vlak, jo. Na druhou stranu teda je to i ten tatínek, když ta rodina nejede, tak on jede sám, protože on ten pohyb prostě potřebuje. Jak jsem říkala, ti sportáci ten pohyb prostě opravdu potřebují. Ale pozor, jak jsem říkala, že oni mají nejmenší míru toho soucitu, protože to je protilehlé vlastně těm romantičkám, jo? Vidíte to, tady romantička má tři jiny a sportěčka má tři yangy. Tak to je protilehlý styl, takže má nejméně toho soucitu, ale současně má nejvíc toho zacílení, toho tahu na branku. A bývají to skvělý kamarádky, to jsou ty holky, který, když vás opustí manžel, tak nebudou s váma brečet. Řeknou, vykašli se na něj, jdeme to zapít a prostě vytáhnou vás z toho. To nejsou ty, co s váma budou jako smutnit, to jsou ty, který jdeme to rozběhat, jo? A nebo jdeme to zapít, nebo něco. Prostě nebudou z toho se hroutit. Jsou silný. Jsou hodně silný a jsou to, říká se jim právě i sportovní kamarádka, protože jsou kamarádky. Většinou potřebují mít i okolo sebe hodně kamarádky, mají rádi prostě tým okolo sebe lidí. A co bych ještě řekla? Neradi píšou, že to dlouho trvá, nejradši telefonují, protože všechno mají rádi, když je fik-fik, když to je prostě, když to odsýpává. Jo, a to oblečení. V žádném případě jim nesluší jakékoliv, jak sluší romantičkám ty volánky, tak sportačkám nic složitého. Já vždycky říkám, abyste se podívali, když je nějaké předávání cen nejlepší sportovkyně roku, nejlepší sportovec roku. Tak oni jsou z oblečení společensky, že jo? Tak tam je nádherně vidět, když někdo oblékne tyhle ty ženy blbě, jo? Protože většinou jsou svalnatý, že jo? Když to jsou sportačky, teda myslím ty, co aktivně sportují. Ale oni teda, musím říct, že jenom dva styly potkáte nejvíc v posilovně a to jsou sportačky, protože oni jim strašně záleží na tom, na té postavě, v tom smyslu, aby byla funkční. Aby to tělo bylo funkční, tak chodí do posilovny, jo? Takže oni většinou se o sebe i starají a i hlídají si stravu a tak, ale většinou to je z tohohle pohledu zase, aby měli ten výkon a tu funkčnost toho těla. Takže běhla jsem od toho, že mají ty svaly většinou, takže když na to dáte ještě volánky, tak to vypadá příšerně. Takže jim sluší prostě jednoduché střihy a to už by bylo zase další, bych vám vykládala, ale to je jasné, že když mají velká ramena, tak je nebudu ještě zvýrazňovat, že jo? To musím nějak vyvažovat, to už je zase potom z té stylistiky. No, sluší jim průžky, nejvíc ze všech stylů teda, a sluší jim signální barvy, to znamená čistý barvy, červená, ještě zelenou tady nemám, takže by to byla i teda zelená, modrá, kabelky přes rameno, aby jim nepřekážely. To vždycky musím se smát, já chodím teda s nima i se ženama i nakupovat. A sportačka vždycky říká, že to oblečení nesmí překážet. Takže proto ona má vlastně vždycky tu kabelku přes rameno, protože chce mít ty volné ruce. Jo? A chce mít to oblečení ne volný, plandavý,
ale ani ne úplně na tělo, protože jí chce, aby jí v tom bylo pohodlně, aby zase i to oblečení nijak nikde nepřekáželo v pohybu. To je vždycky první, co mě říkají, takže podle toho poznám, že jsem je zařadila správně. Protože to je první, co chtějí, aby splňovalo to jejich oblečení. A teď bych teda měla říct i to, že ty jinovky, že teda nosí ty jemnější podrážky, jinové podrážky, kdežto ty jangovky nosí ty silnější. Jo? Protože, jak jsem říkala, yang je převaha té mužské energie, takže když si by sportačka vzala na nohu balerinky, tak to vypadá strašně divně. Ona jak když tu energii tím ztrácí. Není v tom dobře, v těch tenoučkých šlupičkách, myslím, jo? A některé yangovky, já taky, já v tom ani neumím chodit. Já prostě v placatých botách, těchto tenoučkých, neumím chodit a strašně mě v tom bolí nohy. Takže klidně můžou mít teda i ty boty různýho pánskýho střihu, šněrovací a tak, anebo jednoduchý, zase jednoduchý, nepřeplácaný boty, klidně i třeba lodičky, ale nebudou to, ty s tou úplně kulatou špičkou, jako nosí ty. Kulatá špička je jinová, ty boty, které jsou víc do špičky, to je yangový. Jo? Tak, kabelku jsem říkala, moc se nezdobí, protože to je samozřejmě zase zdržuje. Většinou ani moc nelíčí. Jo, a ještě bych řekla, že sportačky, jejich nejoblíbenější účes pakli, že mají dlouhý vlasy, tak jsou všechny vlasy pryč z obličeje, stažený do ohonu. Zase, aby ty vlasy jim nepřekážely. A teď nemyslím, jako, že tady by byly nějakých pár vlasů. Jo. Většinou oni nosí ty všechny vlasy pryč. Všechny, z celého obličeje, prostě, aby někde jim něco nepřekáželo. Tak podle toho se taky docela poznají. V té knižce je napsáno, že sportačky nosí i kšiltovky. Jo? A na jednom semináři jedna sportačka říkala, že to ona nemůže být, protože tam je napsáno, že sportačky nosí kšiltovky a ona kšiltovku nenosí. Tak jsem říkala, že kdyby náhodou jste si třeba takovou knížku koupili, tak abyste nebrali všechno jako dogma, protože samozřejmě podle toho se to nepozná, jestli nosím nebo nenosím kšiltovku. Jo, rozumíte. Mělo by na vás sedět většina toho, co o tom stylu povídám. A to jsem ještě neřekla, takové věci, které ty styly nerady, a to já zase tady takhle nechci úplně říkat, to, jak se, s čím oni se ani nechtějí moc jako svěřovat, co je jejich nitro, jak jim připadají ti ostatní. To je blbý prostě takhle říct před ostatníma, protože to si přizná vždycky ten styl jedině mezi čtyřma oštima. Jo? Ale jinak vám tady o tom vykládám opravdu hodně podrobně i některé věci, které v té knižce nejsou. Tak, jdeme, aby jsme to stíhali. Ještě nám zbývají tři styly, ty yangové. A to jsou ležérní pozorovatelky. To vypadá takhle. Takže oni mají, já bych to mohla i popisovat podle toho itingu, ale to já už vám zase tu hlavu s tím nechci úplně motat. Každý ten iting se nějak jmenuje, že jo? To kdybyste se podívali do itingu, tak to tam najdete. Co je co? Tohle je teda třeba jezero, jo? Jezero má hloubku. Takže jin je tady, tady a nahoře hlava je jinová. Takže některé ty ležérky na první pohled vypadají jinově. Mají jemný obličej, ale mají neskutečně analytický mozek. Bývají to vědkyně a bývají to skvělí psycholožky, protože oni mají obrovskou empatii. To je jejich největší dar, ta empatie. Umí se jako naciťovat do lidí. Já mám ležérního syna a dost dlouho jsem si myslela, jestli jsem nepřehnala to s výchovou v tom, že se musí vždycky myslet na sestru, jako jo, že se mají dělit a tak. Protože když on studoval, tak mi telefonoval z Prahy a říká, maminko, já tenhle týden, tenhle víkend nepřijedu domů, já pojedu k babičce a k dědovi, já jsem u nich dlouho nebyl a ono už se jim stejská. Prostě na ně myslel, jo? A takhle na spousta věcí. A oni to tak prostě mají. Oni mají obrovskou empatii, takže se takhle dokážou jako naciťovat, ale současně jsou to velcí analytici. Umí
jít ve věcech a v problémech do veliké hloubky. Měla jsem klientku, u které jsme měli veliký problém zjistit, co je za styl, protože když jsem se jí zeptala, co má ráda, cokoliv, co jsem se jí zeptala, ona věděla, co maminka chce. Bydlela s maminkou a byla sama, jako svobodná. A bez partnera. A všechno věděla, co ta maminka. Když jsem se jí zeptala, co jí baví, nevěděla, prostě nevěděla. Nic. A tak bylo to prostě pořád těžké, těžké, až jsme dospěli k tomu, že jsem se jí zeptala, co čte. A ona říkala, no teď mě třeba zbaví královna Alžběta, jo? A najednou jako trošku začalo to a říkám, a jak se to projevuje? A ona, no, projevuje se to tak, že teda viděla jsem všechny filmy, které se o ní dají sehnat, půjčila jsem si v knihovně všechny knížky, které o ní jsou, abych si mohla porovnat, co je skutečnost a co je fikce, a abych se o ní co nejvíc dozvěděla. No tak pak už jsem dala ještě pár dalších dotazů, no a byla to ležerka, protože oni takhle umí jít do velikánské hloubky problému. Proto jsou to ty skvělé vědkyně. Protože, no, můj syn pracoval v ústavu molekulární genetiky a tak vím ty pokusy. Prostě mně by to připadalo pořád něco stejného, že jo? Ten pokus opakuje něco, používá jiné geny a jiné bílkoviny a tak, ale ten postup je pořád stejný a on ví to zacílení, proč to dělá. Zkoumali buňky napadené leukemii. On ví, proč to dělá a tudíž načítal pořád obrovské spousty materiálu, čemu se věnovali ty laboratoře po celém světě, aby zbytečně něco neudělali tady, co už dávno někdo zjistil, že je slepá cesta. A s tím vědomím, že co když oni najdou ten protein, oni zkoumali tu buněčnou smrt, jo, tu apoptózu, co když oni najdou zrovna ten protein, který takhle zafunguje, jo? Tak to jsou tyhle ti ležerní. A jak jsem říkala, jsou většinou opravdu hodně vzdělaní, dobře se učí, nebo snadno i, ale mají jednu věc a sice vůbec si nevěří. Takže i když toho umí 10x tolik než průměrný člověk, tak mají pocit pořád, že ještě to jako je málo. Já vždycky si představím toho plachtu v tom filmu, víte, pro pamětníky, s těma, ano, přesně, jak on pořád není ten profesor, protože pořád ještě toho neví o těch broucích dost, že jo. Tak to jsem říkala, no to je, vypadá, že to je typicky ten ležerní člověk, protože pořád jim připadá, že to je ještě málo. A jsou to lidi, kteří většinou jsou někde v kolektivu, někde na kraji a poslouchají. Oni to nejsou ty typy jako baviči nebo tak, že by se prosazovali, většinou poslouchají. Proto se jim říká ležerní pozorovatel nebo ležerní pozorovatelka. Oni rádi i takhle pozorují lidi a tak a vnímají a odvážou se většinou jedině, když si dají nějakou kýho panáka a ještě mezi lidma ve známém prostředí, to znamená mezi kamarády. V cizím prostředí nikdy. Tam budou prostě vyčkávat, jo, a nebudou se tam nějak prosazovat anebo zviditelňovat nebo nic takového. Takže to jsou ležerní. A kolik máme? Musím zrychlit. Ukážu vám, jak se oblékají. Ještě dva nám zbývají. Ještě teda vám řeknu, že to jsou ty ženy, kterým říkají jejich kamarádky. Prosím tě, vypadáš jako šedá myš, vem si na sebe něco barevného. Ale ležérka, když si na sebe veme něco barevného, tak to už není ona. Když si veme červený svetr, tak jde svetr a potlačí tu její osobnost. Jo? Psycholožka se nemá oblíkat výrazně. Psycholožka má být oblečená tak, aby vás nerušila, aby ona byla ten, kdo naslouchá. Jo? Takže nejvíc jim sluší buď to béžová nebo šedá. To je jejich úplně hlavní a základní barva. A ty ostatní barvy, může to být růžová, může to být tmavě modrá, může to být vínová, ty už jsou jenom spíš jako na doplnění. Jo? Klidně jim sluší i, když jsou oblečené v těch basic barvách, jo? Což máme tady ten spodek. Prostě k ním ty barvy prostě jdou. Oni se většinou bojí, když já určím nějakou ležérku. To teď budu muset chodit v šedý.
jako šedá myš. A vždycky říkám, ale to vůbec nemusí vypadat blbě. To vůbec jako, že jo, prostě nemusí být špatné. Jo, a hodně rádi nosí šály a tak jako se do nich choulí, jo, tak jako kolem krku šálu a tak jako. A musím říct, že jim i sluší ty šály. Nejvíc ze všech těch stylů. Nepotřebujou se zdobit, většinou ani i neradi, ale ta šála je, můžou se zdobit tou šálou, ta šála je prostě k ním patří, k tomuhle tomu stylu. Tak, a už máme předposlední styl a to je extravagantní hvězda. To je styl, který má rád, když je vidět. Když je styl pozornosti, ten nám půjde rychle, protože to jsou většina hvězd showbiznisu. Jejich, aha, tady to nepůjde. Já zkusím jinou křídu, na to nepíše. To, ty vypadají takhle. Yang, yang a uprostřed mají yin. Takže dokážou být hodně cílevědomí, někdy až jakoby trošku jako se umějí se prosazovat. A to je styl, který chce být vidět. Jsem to já. Já jsem se dneska neoblíkla, až tolik jedu z těch veltrus. Tak jinak chodím oblečená ve mnohem výraznějších barvách. Nejradši mám červenou a královsky modrou. A pak mám ráda zvířecí potisky teda, jo. Dneska mám jenom na botě teda. A prostě tohle je z Itingu oheň. A oheň sám nehoří. Oheň potřebuje, aby se pod něj přikládalo. Takže hvězda potřebuje pozornost. A když ji nemá, tak chřadne. Takže jde do depresí. Nebo si ji vynutí tu pozornost. Prostě ji chce. A dokonce i jejím talentem je to, že má zářit. Protože tím, jak umí na sebe tu pozornost upoutat, tak ona má jedno obrovské poslání. A sice, že ona tím dokáže nasměrovat lidi na věci, kterých by si, kdyby to vykládal někdo jiný, třeba ti lidi ani nevšimli. Takže to je i poslání, v podstatě se dá říct hvězd, nejenom zářit a být vidět, protože i hvězdy stárnou a časem jim to dá čím dál větší práci, jinak hvězdy nejvíc těžko stárnou, takže to jsou nejčastější adepti na plastické operace, a takovéhle věci, protože to stárnutí těžko přijímají. Takže to byla sisi třeba, jo? Prosím? Těžko říct, sisi mohla být i ta okázalka, že jo? Ale většina hvězd, normálních, jako myslím hvězd showbiznisu. Ale právě když umí tu svoji slávu použít, tak dokáží i třeba upozornit na něco ty ostatní a oni si toho všimnou, protože já nevím, jak bych to řekla. Když natočí režisér nízkorozpočtový film o nějaké problematice, tak to uvidí jenom lidi, kteří půjdou do klubu, v rámci klubu náročného diváka na ten dokumentární film. Ale budou si třeba dávat ceny, jo, za to a tak, ale mezi lidi se to nedostane. Ale když na takový problém upozorní třeba Angelina Jolie, pojede do té oblasti a oni ji tam nafotí a ona o tom promluví, tak to se okamžitě sdílí po sociálních sítích a dostane se to ke všem. Nebo DiCaprio, že jo, jak natočil o tom životním prostředí něco. Jo, že oni vlastně to dokáží přes tu svoji popularitu dostat mezi ty lidi, něco nasvítit, jo. Tam je to jejich poslání. Jak oni chtějí být tím středem té pozornosti, tak umět to použít takovýmhle nějakým konstruktivním způsobem. Co mají blbé je to, že mají to jinové srdce, takže se strašně snadno nechají zneužít. Proto i někteří ti umělci nebo ty hvězdy si i drží určitý odstup od lidí, protože nechají se snadno přesvědčit, jo? Aby v něčem pomohli nebo tak.
Protože tam je to jinový srdce, který je ve spoustě věcí zrazuje. Takže oni navenek někdy působí i jako větší tvrdáci. Oni navenek tak působí, ale zevnitř nejsou. Tak, jak navenek vypadají, jo? Jakože všechno zvládají. A ještě jsem neřekla, toho využívají obrovsky herci. Jak jsem říkala, že ten sportovní styl má nejvíc energie. Jinže má romantička, že je zase nejpomalejší, ale největší detailistka. Každý prostě ten styl má něco. Tak tenhle styl má největší výkyvy energie. To je styl, který neumí pracovat takhle v konstantním tempu a míře energie, ale umí pracovat takhle. Serve se a pak si musí odpočinout. Jo? Umí hodně moc se zapřít. Jednou jsem pracovala 2 dny a 2 noci a pak mě v noci teda odvezli, že jsem nespala teda 2 dny a 2 noci a tu další noc teda trošku skolabovala. Ale v tom zacílení to prostě zvládnou, protože je to převaha yangu, takže oni to dají a pak si musí odpočinout. Jo, mají teda výkyvy energie a úplně stejně výkyvy emocí. Takže někdy vypadá taková hvězda, jakože si snad něco píchla anebo dala skleničku, ale ona má jenom radost. Je v obrovské euforii, je nadšená a pak zase dokáže být úplně v depresi. A tyhle nálady se jí střídají. Jo? A za 2 dny je to jinak. Tak, to má tenhle ten styl. Když říkám, že je rád vidět, tak samozřejmě tomu odpovídá i oblečení. A kde je? Tady není. Tak mě chybí. No, tak já vám to popíšu. Ne, tady je. Tady je. Jak už jsem říkala, hvězda se pozná podle toho, že miluje, když se něco blejská. Takže ideálně třpítky na všem. Nestačí jeden náramek. To je, já normálně jich nosím teda víc, jo. Ideálně jich musí být spousta. Velký věci, velký hodinky. Je to jediný styl, který vydrží na těch vysokých jehlových podpacích, jako pro parádu, jo? Ne, že by taky v tom nebolely nohy, ale vydrží to, protože to dobře vypadá, že jo? A když máte vysoký podpatky, tak nevím, kdo z vás je teda nosíte, ale na těch se krásně kroutí zadkem, že jo? To bez těch bot nedáte. Na placatých botách to prostě nejde. Na těch jehlách, jo. Nebo na těch vysokých podpacích teda, jo? Takže milujou třpytky, klidně, když budou na všem, tak jim to nevadí. I na kabelkách, na všem. Dneska nemám, ale skoro na všech kabelkách mám. Protože když já vejdu do obchodu, tak mě to k tomu úplně magicky přitahuje. Jak to někde má třpytky. A to i v době, kdy se to nenosí. Jo. Pak milujou teda výrazný barvy a zvířecí motivy. A jinak ty zvířecí motivy, to ještě vám taky povím. Ty prosím vás, kdybyste se poznali, že jste třeba romantička, ty nenoste, jo. Zvířecí motiv divokých zvířat, to je divokost, to je prostě šelma a romantička je koťátko. Takže to se s tou jejich energií úplně bije. Takže tyhle ty zvířecí potisky těch divokých koček třeba, anebo i ty, se nosejí teďko ty hadí, že jo, a ty ještěrky, to sluší jenom těmhle těm hvězdám, pak okázalkám, protože to je taky silná energie, jo, jak jsme si ukazovali, tak těm okázalkám taky. A ještě ten styl, co jsme si ještě neříkali, tomu nekonvenčnímu stylu, těm rebelkám. Že to jsou silné energie a ty jí ustojí. K ním se to hodí. Ale třeba k elegantním ženám ten zvířecí motiv vůbec. Jo? Zase, představte si divokou kočku, že jo? A oni mají rádi ten řád a pořádek, strukturu. To spolu prostě taky nekoresponduje. No, minisukně, výstřihy a tak. Takže tohle jsou teda ty ženský, který většinou ty chlapi si jako troufnou. Tak jako buď požádat, jo? Jak jsme říkali, že okázalky ne, tak tady na ty si troufaj. A asi ty ženy i něco vysílají takového, jako že by byly pro, protože některý až jako zalezou a třeba, já mám čočky teďko, nosila jsem teda brýle a takové jako nehezký,
Protože mě to připadalo, že musím vysílat něco špatného, když ty chlapy jako mají tyhle tendence. Jo? Já jsem to nevěděla, že ten styl to nějak jako má přirozeně a že to musím prostě zkousnout. Dneska už mám nějaký věk a dneska jsem ráda. Si říkám, ještě pořád to funguje. No, když třeba zatroubí řidič, jo, pořád mě to udělá radost. Jo, a mají rádi oblečení na tělo, podle toho to poznáte, jo. To je styl, který prostě má rád, když to oblečení kopíruje to tělo. Ale ono jim to ani nesluší, ty volné věci, prostě se v tom úplně ztrácí. No a zase je to styl, který teda na sebe dbá, protože, jak jsem říkala, tím, že má rád, když je vidět, no tak na ty špeky se blbě kouká, že jo. Takže většinou je to styl, který prostě o sebe dbá i po té stránce. Taky chodí třeba i do posilovny a tak, ale dělá to proto, aby vypadal hezky. Na rozdíl od těch sportiaček, který chtějí, aby to tělo bylo funkční, jo? Aby zvládali, stíhali, tak tyhle to dělají, aby vypadali sexy. Jo? Když si to teda přiznají. Já to můžu říct, ale některý to přiznat nechtějí. Teda, no. A jí se za to stydějí. No. Ale když ono jde o to, že ten styl bychom měli přijmout, protože každý má nějaké plus a minus. A teď už budeme končit tím posledním stylem a to jsou rebelky. Nekonvenční rebelky. Nebo rebelové, to je jedno. To je styl, já to tady mám teda echt. Oni nemusí chodit úplně jenom takhle. Ale to je styl, který chodí v oblečení, kterým nějakým prvkem je taky vidět. Takže mají rádi, když jsou tam třeba ty až takový ty řetězy, jo? Nebo tyhle kabáty s těma výraznýma knoflíkama. Ale nemusí být za každou cenu až takhle, jakoby, jo? Rebelsky oblečený, jak já to mám tak silně. Můžou mít jenom jeden prvek. Hodně rádi nosí černou. Komu černá nesluší, tak nosí tmavě hnědou nebo modrou tmavou. A mají třeba jeden prvek, takže ona má, je celá v černým a veme si k tomu třeba křiklavě žlutou kabelku. Jo? Černou milujou úplně jako hodně a nosí ji i do vysokého věku, ale i nosí různé šperky, takový ty zvláštní, masivní, něčím prostě hodně zvláštní. Jsou nekonvenční. Takže ta nekonvenční oc se takhle projevuje. Jo, poznají se podle toho, že většinou mají, tomu říkáme, promiňte, přinasraný výraz, jo? Většinou tak jako, mají to na háku, ještě rádi se to jí, takhle ty ruce, takhle v těch kapsách, jo? A ty mě můžeš. Asi tak, jo? Když to chci, jako to. Málo nosí sukně, většinou milujou kalhoty, v kalhotách, a nekonvenčnost se projevuje v tom, že oni, a je to jejich dar, oni šťourají do věcí, do kterých se někomu nechce. Rozhýbávají stojaté, smrdící, bahnité vody. A jsou to lidi, kterým je to jedno. Oni si to ustojí. Někdy si o sobě myslí elegantní, že jsou rebelky, protože oni taky šťourají. Ale oni šťourají tam, kde mají pocit, že není ten řád a že by se něco mělo napravit. Jo? V rámci toho řádu, že něco není tak, jak správně má být. Kdežto ale rebelka? Tak když má něco, pocit, že je to už nefunkční, tak do toho prostě hrábne. A jak říkám, i za cenu, že by jí měli vyhodit ze školy, nebo že společnost je zavrhne, oni prostě do toho jdou. A jsou obrovsky, ale kreativní. Takže to jsou lidi, kteří se můžou uplatnit v různých reklamních agenturách nebo všude, kde je potřeba ta kreativita. Někdy se o nich i říká, že to jsou kreativní lenoši, takže to jsou i vynálezci. Oni, než by něco udělali a dělali pořád stejně, tak radši vymyslí něco, čím to prostě přemostí a udělají to úplně jinak. Nemají rádi pořád stejné věci. To je úplně nudí a to nevydrží. Ten řád a pořádek je prostě depta. Nevydrží v takovém prostředí, vždycky z něj utečou. Takže třeba rebel nebo rebelka by nevydržel v elegantním zaměstnání. Některé styly tam pracují v téhleté, prostě v téhle práci, ale třeba ten rebel vůbec. Protože cokoliv, co se opakuje, toho začne nudit a na tom začne hledat, co by se dalo rozsekat. Jo. Takže zase ideálně v takových těch
zaměstnání, které jsou nekonvenční, i v nekonvenční prostředí třeba, jo, tam je jim prostě dobře. Takže jejich plus je ta obrovská kreativita a to, že se nebojí do něčeho říznout, ale někdy to je až jako, až moc, jo. Takže to by byl ten poslední styl. A co bych já chtěla, abyste si odtaď odnesli, je to, že každý ten styl má něco a všechny jsou tady potřeba. Úplně všechny. Takže ať jsem jakéhokoliv stylu, tak mám na světě svoje místo a jsem potřeba. Když to budu dokumentovat na těch jednotlivých stylech, já jsem ještě teda neukázala ten nekonvenční, ať to máte teda úplně všechno, tak ten by byl vlastně plná čára a dole přerušovaná. Oni neradi stojí, bolí je nohy. A to jsou ty lidi, co si nejradši vysazují ty nohy někam vysoko. A to je vždycky, jak občas někoho ukazují, jak má ty nohy úplně až na stole. Jo? V těch botách. Vysazený. Tak to jsou rebelky. Takže teď už to jenom chci uzavřít tím, že vlastně avantgarda je styl, který nám ukazuje, jak bychom měli žít nebo jak je správně žít. Ale od nich to nepřijímáme. Když jdou tyhle ty třeba matky, když chtěly ty lesní školky na ministerstvo, tak se s nimi ani to nebaví. Protože oni jednají stylem, který ta společnost jako nepřijímá. Jo? Ale oni ukážou tu cestu. Musí přijít ležérka, ležérní styl. Protože, jak jsem říkala, jsou hodně chytrší, tak mývají i před jménem, za jménem tituly. Ta ležérka o tom napíše. Napíše, proč je to důležitý. Připíše k tomu, ležérka vždycky, když píše, tak to poznáte, to jsou ty články, kde jsou na konci ty prameny, jo? Všecky prameny a je jich tam strašně moc na konci toho článku, z čeho čerpala. Takže ona napíše vědecký článek, proč je to důležité. Teprve v tu chvíli to začne zajímat i ten elegantní svět. Jo? Když to napíše někdo, kdo má před jménem a za jménem. Jo? Takže to přijme i ten elegantní svět. V ten moment už to začíná do té společnosti pronikat. Ovšem jsou potřeba i ty sportáci, aby to někam se dalo dotáhnout. Jak jsme říkali, z bodu A do bodu B. No ale jsou potřeba i ti okázalí, protože někdo to musí financovat. Jo? Oni dokázají z jou buď vydělat, nebo sehnat ty peníze. No, a pak je ta hvězda, která na to vlastně ukáže. Rozumíte, ta to dokáže ten problém nasvítit, tak aby si ho ty lidi už na celém světě všimli. Takže všechny ty styly jsou potřeba. A takže to, že se někdy snažíme schovávat, protože máme vlastnosti, které nechceme těm ostatním ukazovat, tak vlastně se potlačujeme. A když já potlačuju sama sebe, tak nemůžu projevit ty talenty, co mají ty jednotlivé styly. A právě jsem chtěla říct, že nejvíc nás podporuje, když nosíme to oblečení, které s těmi styly, jak jsem vám tady ukazovala, souvisí, protože opravdu někdy si to zkuste, já vám dám takový tip, zkuste, pokud jste se nepoznali v něčem, se obléknout do některého z těch stylů, co jsem ukazovala, jak vám v tom bude. A když dobře najdete ten svůj, tak to je, jak když vám projede energie. Já to vidím na těch ženách, prostě ona se úplně narovná, začnou jí svítit oči. A mně stojí chlupy na rukou a vím, že, jako, že to je správně. Normálně najednou je vám dobře. Jo? Tak to bych chtěla, abyste si z té dnešní přednášky odnesli. Vidím, že už je strašně hodin, tak vám moc děkuju za přízeň, že jste vydrželi. Doufám, že vám to k něčemu bylo. A moc vám děkuju za pozornost. Naschledanou, dobrou noc.